Táhnu do Gálie, padnu na tebe. Táhnu do Egypta, házíš mi klacky pod nohy. A teď mi chceš bránit, abych přepadl Británii. Ty ses prostě rozhodl, že mi budeš ničit život. Julku, takhle to je. To jsou Asterixova dobrodružství a ne Cezarova. Asterixova dobrodružství? Bezra, jedeme do Británie, tam mají čerství Římany. To je síla z Magic Lektvaru, předpokládám. Excelentní zpráva. A proč mluvíte tak divně? Prosím o prominutí. To je Asterix. Dobrý večer. Obelix. Dobrý večer. Ne, promiňte. Musíš říkat dobrý, víš? O místo o. Dobrý. Asterix a Obelix ve službách jejího veličenstva 3D. Moji přátelé jsou. Galové, to se velmi snadno pouzná. Podle přízvuku? Ne, zápachu. Na podzim ve vašich kinech.